Hledám plukovníka Blakea. Plukovník Blake tady teď není. Je na kontrole palivových zásob. Ale já přišel na jeho rozkaz. OK, tak tu počkejte. Měl by se vrátit za chvíli. Přišel se rovnou z Chapoa? Jo. A jak to tam teď vypadá? Docela blbě. Ale komouše jsme nakonec vykopali. Seržant Armstrong, pane, přišel jsem na váš rozkaz. Výborně, seržante, pojďte za mnou. Před něm strongu přijměte, prosím, moje blahopřání. Pane? Sledoval jsem vás, seržante, a líbilo se mi, co jsem viděl. Pane? Blahopřeji, právě jste se stal poručíkem. Ano, pane! Dobře. A teď poručíku bych vám chtěl představit velitele Gastovského ze speciálních jednotek. Gastovský. James Gastovský. Armstrong. Těší mě, pane. Mám tu něco, co chci, abyste oba viděli. Dostalo se tu k nám dnes odpoledne. 48 hodin, polkovník Blake. Za to vy i síly NATO musíte pokynout tyto ostrova. 48 hodin, polkovníku Blakeku. To je doba, kterou máte vy a síly NATO na opuštění těchto ostrovů. Jestliže neprovedete úplné stažení do úterka 18.00, rozdrtí vás celá tanková divize, dvě letky vrtulníků a jeden tisíc nejlepších mužů rudé armády. Žádné další varování už nepřijde. Přeji vám bezpečnou a pohodlnou cestu domů. Kdo byl ten chlap? Vypadá, jako by měl okolečko navíc. Jen ho nepodceňujte. Nechal jsem hochy z rozvědky prošťádat jeho minulost a řeknu vám, že to není příjemné čtení. Jmenuje se Guba, generál Alexej Guba. Pět let sloužil jako velitel v jednom ze stalinových gulagů na Sibiři. Říkali mu tam Zubars. Proč Zubars, proboha? Těžko říct, ale zní to docela hruzostrašně. Za Brežněva se dostal do KGB a pak už o něm nic nevíme. Povídá se, že zakládal speciální vyšetřovací jednotku v Moskvě. A teď je zpátky v armádě. V čele sovětského vojenského kontingentu na Kolgujevu. Takže Moskva chce vyhnat NATO z těchto ostrovů? No, Kreml stále popírá jakoukoliv účast na invazi. A Washington tomu skoro věří. Vypadá to, že generál Guba v tom jede sám, ale jen Bůh ví, čeho se vlastně snaží dosáhnout. Jeden tisíc vojáků, pane. To je pětkrát víc, než nám zbylo tady na Maldenu. Armstrongu, chci po vás, abyste doprovodil velitele Gastovského zpátky na Everon. Znáte se s partizány a já potřebuji, abyste si s nimi promluvil. Je nutné, aby spolupracovali s našimi zvláštními jednotkami na přípravě invaze. Připravte se, odjíždíte dnes večer. Tamhle u toho ohně, to musí být náš člověk. Američané! Nečekal jsem, že se znovu potkáme. Rád tě vidím, Tomáši. Je tu někde velitel Sláva? Mám pro něj dobré zprávy. Já... No, podívejte, hoši, máme celkem málo času. Co kdybys nás vzal ke svému veliteli? Ah, američané. Měli jsme za to, že vaše rasa v těchto končinách už vymřela. Přišli jsme vás požádat o pomoc a myslíme, že i my bychom mohli trochu pomoci vám. Aha, stejně jako jste nám pomohli předtím. Jak jste utekli z tohoto ostrova hned, jakmile ruští psi odjistili zbraně? Situace se změnila, pane, a na to je připraveno vykopat Rusy z Everonu. Jednou provždy. Potřebujeme ale pomoc. Od vás, američanů, jsme slyšeli už hodně planých řečí. Proč bychom vám měli tentokrát věřit? Podívejte se, my jsme tehdy neměli jinou možnost, než ustoupit. Stáli jsme proti obrovské přesile lidí i zbraní. Ale to je teď jiné, je nás víc a zahnali jsme Rusy na útěk z Maldenu. Víme, jak na ně. Hmm. Uvidíme. Doufal jsem, že se setkám s velitelem Slávou. Je tady? Sláva? Sláva je mrtvý. Mrtev? Rusové nám zabíjejí lidi každý den. Už nás moc nezbývá. Já. To je mi líto. Podívejte. Pomůžeme vám, jak jste chtěli. Sláva předtím, než zemřel, připravil nějaké dokumenty, které by pro vás mohly být užitečné. Informace o ruských pozicích tady na Everonu. Díky. To nám hodně pomůže. Co to bylo? Novotný, Meliši, běžte se podívat, co se stalo. Všichni na svá místa. Poručíku Armstrongu, myslím, že byste měl raději odejít. Vezměte, prosím, tyto dokumenty svému veliteli. Armstrongu, běžte zpátky do člunu, vezměte ty dokumenty plukovníku Blakeovi. Já zůstanu tady a pomůžu těm chlapcům z Rudochy. Gastovský, konec.